Zdravím tady Trot, vítám vás u 22. dílu kampaně za Tungchua. Sice nejsem Libuše, co věštila slávu Prahy, ale i tak vím, že nás dneska čeká pár pěkných bitev. Tohle je zrovna jeden ze žhavých kandidátů. Takže rovnou převrátíme tak a uvidíme, jak se to tady vyvrbí. Ideální by bylo, kdyby na nás nezaútočili. Jo, no. A tady s tím co? Těsná porážka. Zkusíme to odbojovat, máme tady hromadu střelců. Takže je minimálně, musíme brutálně nasekat. Mají jízdu, mají nějaké slabé kopiníky, tohle jste v pohodě. Jenže my zase nemáme hradby, překvapivě, krucinále. Tohle je tak strašně vtipné, až to hezké není. OK, no, potřebujeme střelce uchránit a pokud možno tak... vyhrát, ale asi nám to úplně nevyjde. Co je tohle za město? To mě zajímá. Tak. Máme tady nějaké tyhle ty věcičky, já si myslím, že úplně s klidem to můžeme říznout semhle. Jo, ono to nejde, OK. Ono to nejde úplně tak akorát. Tady půjdete vy, protože budete odolávat střelcům, máte štíty, takže byste to mohli dát. Tak to... My to tady musíme se pokusit uchránit, hlavně nesmíme nechat, jak posledně, naběhnout nepřátelé do našich těch, do našich střelců. To potom můžeme rovnou zabalit, že jo. Tak jo, kde jsou kucí? Já to trošku zrychlím. Obrovskou výhodu jim dávají generálové, jasně. Jakože fakt velkou výhodu jim dávají generálové. Ale co se dá dělat? Tak, jízda nějaká je zde, zkusíme to. 3 kavaleros, 2 kavaleros, tak pojďme kucí. Nemáme jízdu, což je trošku jako nemilé, no ale... Tak, my potřebujeme... zmlátit jim ty střelce, pokud možno. OK. Tak, výborně. OK. Jak to tady vypadá? Relativně cajk. Tak. Umírá to, nebo to neumírám? Takže tady nám se kompletně zhroutilo. To je vynikající, to jsem vždycky chtěl. Tak. Tady musíme přibrzdit trošku, zkusíme se stáhnout, jestli to vyjde nebo ne. Tady to vypadá relativně dobře. Jenže jich je tady strašně moc, no ještě. My nemáme jízdu, kdybychom měli jízdu a mohli zlikvidovat jejich střelce, tak by to bylo v pohodě, ale...
Tak. Tady jde jenom o to porubat jich co nejvíc. Nic jiného. A ideálně samozřejmě s mlátěným generály, ale... Tak. Tady to úplně nevyjde. Jasně, tyhle zdrhaj. No já si myslím, že můžeme asi zrychlit čas, protože víc to tady nedoladíme. Teď je otázka, kde máme nějakou armádu jakožto posilu. Zranili jsme jim generála, to je vždycky pozitivní. A ideálně by bylo jim jako nasekat tu jízdu nebo toho generála jako ještě při to. Trošičku při... Jo, dobrý. Rozhodná porážka. Autorizált by byl úspěšnější, říkáte, jo? Je to dost dobře možné, protože tam se neřeší manevrování, tam se počítá brutální síla. A ono by to počítalo, že máme víc střelců, plus máme kopínky proti jejich jízdě. Ale 124 kilů, jenom tady tihle z ti borci, jako hej. Nejhorší je, že mi to likviduje to zastrašuje. Ale mi to jenom vyplenil, hele. OK. On mi to jenom vyplenil, on mi to nezabral. Tak, tihle z ti jdou po nás. My nemůžeme bojovat v jakoby bitvě. Takže jdeme na to. Oni jdou po nás ze dvou stran. Doufám, že budu moc věšky. Já jsem totiž faral, jak tohle to zahrát a posily by měly jít zezadu, to znamená, my teoreticky se na ně vrhneme, rozsekáme je a necháme nepřítele přijít přes celou mapu, zatímco ty věšky ho budou trošku zpracovávat. Uvidíme, jak bude vypadat bojiště a jestli si to celé nepředstavuju jak hurvínek válku, jo? Jestli to prostě dopadne, myslím tím rozmístění počáteční, tak jak předpokládám, plus jestli budeme mít ty věže teda. Jo, máme věže, parádička. Tady na nás útočí tato parta. My je necháme projít. Půjdeme sem. Dá se to přeřazovat? Nedá, okej. Okay. Dáme vám střelbu. Kde je konec mapy? Až tady, jo? Tak. Uvidíme, jestli tohle to funguje tak, že jak si myslím, že by mohlo. Vás dáme někam sem a budete likvidovat střelce, pokud možno. Tady totiž nepotřebujeme celou partičku a ještě navíc bychom se museli o to hůř vyhybat těm blbostem, jo. Takže zahájíme bitvu. Tak. Vy budete bránit tady toto, braňte hrad. Ty jdeš na průzkum. Jouši jí bo, dýrin jenbík, jen zda těžit.
Jo, tady prostě máme nachystané ty, máme jakoby kopiníky, kteří to budou hlídat. Zóna smrti začíná tak akorát, si myslím. Nemají střelce, mají tady nějaké střelce, tady mají jenom jízdní střelce, OK. Znamená, tady mi je jízda k ničemu. Dostaňte ji zpátky. Mrkejte na to. Tak, tady máme věžky. Tihle z těch nevíme, kde jsou, což je takové jako docela blbé, no, ale... Tohle zkuste zmasit. Výborně, tohle je down. Moment, můžeme tady naházet ty ješky nějaké? Můžeme. Tak, výborně. Jak to tady vypadá? Suprově. Pojďte sem. Co to je za řev? Nevím, co to tady, kdo to tady řve? Mrkejte na to. OK. Mám tu čtvrtou. To bude teda tu další. Vy už asi pomalu, ale jistě pojďte sem, protože tady vás budeme potřebovat. Tady to totiž začíná být velice nemilé. Nemám toho generála svého. Tak. Jak to tady vypadá? OK. Ale tady to je v pohodě. My si myslím, že můžeme vzít a všecko tady jakože otočit. No, já si myslím, že můžeme vzít a všecko tady jakoby otočit. Protože ten zbyteček, co tady je, tak dorazíme pěchotníma těma. Hele, hoši, ale mohli byste to jako dorazit? Já bych strašně nerad tady vychcípal, jenom protože vám se nechce útočit. Tak byli tam nějací střelci, hele. Super. Přijmeme to, protože proč ne?
Můžeme. Tam bychom měli vyhrát, náš duelista je duelista. Tak, tady nepotřebujeme jednotky. Oh, jasně, to znamená, vy naběhněte sem, protože tady na nás naběhli kopíjníci. Tady tohle se mi nelíbí, protože to jsou taky kopíníci, ale... to je garda, jo? Zlomíme je, nebo je nezlomíme? Jo, zlomíme, super, ha! Prejde garda. Tak, vypadá to, že tady co najelo, tak chcíplo na těch bodácích, to byl přesně účel těch bodáků. Tady máme jednotku, takže vy pojďte zpátky, jak to tady vypadá, tady nás docela masí, já potřebuju tebe zmlátit, protože jinak to dopadne jako velice blbě. Pojďte pryč. Musíte naběhnout sem, sice ona to je domobrana z luky, ale furt je to domobrana, furt to jsou luky, že jo? Jo, s nimi jim nemůžeme dát příkaz, aby útočili, protože pak to celé dopadne blbě. Tak, tohle. Tohle. Výborně. Zmaťte to. A dokážete zabrat tady toto? Jízdní střelce, nebo co to je? Těžká jízda, to je naše. Nájezdníci na bělouších, doufám zmasíme, i když... Jakoby bych se vůbec nedivil, kdyby to byla nějaká elitní tady skvadra, kdo ví čeho. Nice, prosím tě zaber ho, zmlaď ho, aby jako se sem nevrátil. Tak, tady je hromada jízdy, kterou potřebujeme jindy aktuálně, jako docela. Tak, ušníci jedou. Je hoří les, kruci. Dobré, náš duelista vyhrá, slavně. To tady vypadá, kopíjníci pryč. Tohle zmlaťte. Samozřejmě se vidím houby, ale to nevadí. Borka tady jede to. Neproklíčkuješ ani náhodou. Super. Nice. No teď samozřejmě vzít a co nejvíc toho, že ho dorazit. Klasika. Klasicky to moveset. Takže tady máme vás, vy sem a vy. Ježiš, tady jich zdrhá, co to je za partu? Vůbec, kde je to další? Domobrana. Musíme zmasakrovat. Ty jsi tady, nemáš co dělat, nebo co? Taky nemáš co dělat. To je koňák, to nedoženeme, ale ty domobrany s lukama bychom mohli, teoreticky. Parada, vyšlo to, jo, tady o tohle bitvu jsem měl docela obavy. Jak to dopadne, protože být obklíčený vždycky není úplně ideální, nicméně nám se to povedlo. Záterasy zafungovaly, tady do nich nějací koně vpálili, ten brávec. Ty záterasy jsou fajn. Ty věžky taky ostatně, že jo, to jako ne, že ne. Tak, tady vy jako neděláte nic už. Tam to nedoženeš, kašli na to, tady máme partu. Tady jich ještě 90. No. Ještě to mají daleko, ještě to mají fakt daleko. Těch 90 bychom mohli sejmout.
Žádný z nich se nevrátí domů. Ha, 14, dobrý. Ukončit bitvu. No místo poražky máme vítězství, ale já si myslím, že to bylo mnohem méně těsnější. Uvidíme, jaké máme ztráty, ono to občas to názvosloví používá docela. Přišli jsme o kopiníky, tihle si pravděpodobně budou vyházeni, což je škoda. Ale oni byli hodně nasekaní, no. Tahle armáda asi už nezabojuje v příštím tom. Pokud možno, tak popravíme, co budeme moct. Kolik jsme jich měli? 1600? 1400? Kolik máme takový ten typický template? Tohle není hojko. Ale chápeme se, jo? Kolik máme typicky v armádě jednotek? Zničili jsme je kompletně? No, ne úplně. Nějaké prachy z toho máme. Tak, určitě popravit. Určitě. A doplníme si jednotky. 10% je fajn. Jo, oni teda nejsou mrtví, jasně, jasně. Wow, tady se nám to docela zbíhá. Dobrá, tady tohle by neměl být problém. Teď je otázka, kde mi vyplnili to město. Tady, počkat, že jo, tady, jasně, jasně, jasně. V té části říše, kterou jsme se rozhodli neobětovat, ale nechat na pospas. Nemáme muže, abychom to pokryli, ale to se velice brzo změní. Zvlášť s protiútokama. Tihle z tí džunglo obyvatelé, tak jsou hodně jako vytrvalí. A mě napadlo, že bych mohl tohle možná povylepšovat, no. Mrkej na to, kolik jich tady zase je všude. Tohle, když přepadneme, tak jenom dobře. Tak. Zapojení do války, výborně. Dobré, jako 20 tahů bude naštvaný, ale... Kurňa, tady je zase armáda. Tam se nedostanu, takže jim sebereme toto. Takže jim sebereme tohle. Jim to malé vítězství se nám pomůže zvednout zastrašování. Abychom nebyli v mínusu. Další sekáček, těch sekáčků mají nějak moc. Tak, výborně. Farma, no teď je otázka. Tady to nemůžu udělat. Tohle je docela na houby, jako no. No, diplomatit půjdeme až potom, co vybojujeme ještě pár bitev. Tak, tady. Výborně, tohle si to můžeme dát delegovat. Tady z nich moc nezůstalo. Je pravda, že my máme rozsekané ty jednotky, ale to nebo, je to zase... Je relativně v pohodě, tak to, tady to potřebujeme, co? To zbouráme teda. Necháme bejt. Tady máme někoho, jo jo, tady je tahle partička. Vy budete velice brzo hotovi. Se tady nedostane se tam prostě. Prostě se tam nedostane ani tak, ani kdybychom chtěli. Dobré, tohle musíme zabrat. A tady je poslední parta, to je toto. Zautočíme sem, protože to můžeme sejmout. Těsné vítězství. Jo, my nemáme noční bitvu. A já se úplně necítím, že bychom měli jako... že bychom měli skončit s těsným vítězstvím, takže... Já ty ztráty pokusím se nějak eliminovat. Je pravda, že mají docela zkušené generály, jako to jo, ale zase mají jenom jednoho. A my máme mnohem lepší střelce. A střelci vyhrávají... Jaj, zase les.
Střelci tady tuhle tu hru vyhrávají, že jo? Jo, tohle je prostě elitní armáda, v podstatě jízdu nemáme, dobře, jízdu. Když bych si měl něco vybrat, tak jízda by snesla vylepšeníčko. Jenže nejsou prachy, no. Prachy plynuly úplně jinam. Do úplně jiných vojsk. Zkusíme tam vymyslet nějaké věci ještě, no. Takže, páni dámové, páni a dámy. Jako víme, že ty věže střílejí docela dobře i v tom lese, jo. To jako ne, že ne. Teď je otázka. Tak. Možná to tady přemístíme někam, ale ještě úplně nevím kam. Každopádně vypůjdete sem. Vypůjdete sem, protože kdyby na vás naběhli. Můžete jít tady, abyste měli dosah úplně všude. Tady máme toto. Tady vás, ať to zvládneme jako, ať tam zvládneme naběhnout. Vy ať totiž nemusíte běhat. Jo, to jde o to. Tak, tady to dáme kam? Hele, oni mají taky věžky. Takže aha, dám, že oni to. Že oni na mě nebudou chtít zaútočit, co? Hádám, že ne. A já je zkusím nějak vybejtit. Tohle je zajímavé s těma, že mají taky věžky. Protože pokud mají taky věžky, tak to bude hodně zajímavé ještě. Jdete dopředu nebo nejdete? Nejdou, jasně, že nepůjdou. Okay, hele, zkusíme vybejtit tady tebe. Zkusíme je donutit na nás zaútočit. Moc se mi totiž nechce útočit proti těm věžkám, popravdě, jo. Jo, takže ta věž má dostřel někam sem. Hádám, že má nekonečnou munice. Když se stáhnou? OK. Dobře, no, tak jako hold musíme my jít dopředu. My jsme útočníci. Takže půjdeme dopředu my teda. Ale nepůjdeme po celé šířce, půjdeme tady někde a zaútočíme tudy. Musíme nějaký souboj. Zkusíme to. Ty mi vedí, ty hoj hoj.
定是恼羞成怒。加快步伐，此地有埋伏。斗将开始，我方必胜。Tak uvidíme, no, jestli to vyhrám nebo ne. Blbý je, že ty věšky naše jsou prostě pryč. Tady vypadá. Řežou se úplně strašným způsobem. Já doufám, že vyhrajeme. Lajba, jíši! Vždyť ní nengsí. Zaj vů mě čen, ar deng jing jou zi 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 ming. Kvaj sou čen jin. Ha! Počkáme asi na výsledky souboje, protože to pro nás vypadá dobře. Jestli je to možná donutí, je to totiž možná donutí zaútočit. Dobře, tady to vypadá dobře. Zmlaď ho prostě, to ne, se nemůže rovnat tou svojí kudličkou. O to se víc divím, že prostě na to kývli, že jo, na ten souboj. Větší zbraň vítězí. Větší zbraň vítězí. Už umřel? Nice! Jdi na koně a zdrej. Tak, já jsem věděl, že je vybejtíme. Aspoň jednu jízdu vybejtít, hele. Aspoň jednu jízdu. Nice, další souboj jsme vyhráli. Můžu bys prosím tě nasednout? Ha! 敌军士兵正在溃逃! Tak, výborně, hele, jdou na to. Máš toho koně? No, počkat. Aha. Nasedni naše míka. Výborně, tak, super. Ale do prčíc. Tak, co ta jízda? Pojďte, kuci. Už tady moc nezůstává. To bombardování je masakr. Tohle neustojí vůbec nikdo. Tam došla munice? Nekecej. Tak. Vy ještě máte munici, OK, tak super.
Tak to... Jízda z téhle strany. Výborně. Co tady toho chlapu chce jako zlikvidovat? Chloby? Nechceš mi říct, že zdrháš, kruci. Jsem rád pozor, že se nemají bodáky, ale teď otázky si nám to ukazuje na mapě, nebo ne? Máte jedno. Kde se ještě bojuje? Kdo ještě klade odpor? A výborně, nikdo. Tak. No teď je otázka, jestli je chceme jako pronásledovat a trpět ztráty, anebo se na to vykašleme a ukončíme bitvu, že jo, ale tady jich je docela ještě kotel. S tím bych potřeboval něco vymyslet. Dobré, ukončíme bitvu. Rozhodné vítězství, no, výborně, tak. Tohle by byla další armáda. Tohle by byla další armáda, která je minus. Doufám, že ji teda dorazíme. Maximálně bude těžce nepoužitelná. Potřebujeme jim tam, to je ale schopnost frakce, to není schopnost že, generála. Musíme vzít a zkusit nějaké vazaly obrátit proti jejich majstrům. To by nám jako docela dost pomohlo, ale nebudu do toho sypat hromadu věcí. Já to potřebuju na důležitější, že jo. Popravit. Doplnit jednotky. Tam bylo relativně málo peněz. Ok, tam se nehnem, dobře. Takže tady jsou dorosekané tyhle ty dvě. Tady je partička. Já jsem přemýšlel, že tohle z toho vylepším, no nějak na to nedošlo. Ještě někdo může jet? Nemůže. To znamená, zkusíme diplomatická jednání. Mír. Yuan Shao 40, tady paní Zhu 15. Tady jako... Dobře, dobře. Pak to neútočení. Tady bychom možná je mohli uplatit, ale necháme to bejt. Vytvořit vazala. Možná. Tady tohle. Tyhle by si toho vazala dali, ale kde oni jsou? Oni jsou skoro mrtví, jako mám také podezření. No nic. Odstoupení, ty nám to jako nedají úplně. Podpořit nezávislost vazala. Ty jsi vazal od koho? Království Chou. Počkat, ne, to jsme my. Kung Sung Tu, moment. Kung Sung Tu, to je tady od nich. Od Yuan Sha, to Kung Sung Tu. Ha. Vyjednávat. Podpoříme nezávislost.
počkat. Pomocníky, já ti tady můžu narvat úplně hromadu... hromadu věcí. Tak, 3. Já ti budu dávat nějaké potraviny a potom ještě dáme prachy. Kolik by nás to stálo peněz? No, dobře, a když dáme pravidelné platby? Když uskutečníme pravidelné platby... A teď je otázka, tak, 3000 by nás to stálo. Oni vyhlásí válku tady Yuan Shao. Tak. Tím pádem to by je možná mohlo trošku rozptýlit. Možná ne, těžko říct. Ale já jsem ochotný ty prachy asi za to dát. Teď další. Kdo tam ještě byl? Nezávislost vazala, to bylo tady toto. Tung Yuzhuay. To má 13. Tung Yuzhuay. To je zase kdo kde. Tung Yuzhuay. Kde ona je? A to je zase Yuan Shao. Výborně. Vazalové. Tak, obchod a sňatek, obchod s potravinami. A dáme ti tam nějaké zase pomocníky. To je důvod, proč se to potom vyplatí. Vyplatí takhle jako krásně řešit. Tak, 4. A platby uskutečnit pravidelné platby. Tohle se nás ani nestojí tak moc. Tak. A možná to není dobrý nápad, to se teprve uvidí. Nicméně, my si dáme poslední tah. Bych to tak jako viděl, teoreticky. Možná i prakticky. Kde chceme něco postavit? Někde, kde z toho dokážeme vytřískat prašule. Ale zase to nemůžeme přehánět, protože pak... Protože pak to jako dopadne velice bledě s náma, co se týče financí, tady by to mělo být v pohodě. Tady by to mělo být v pohodě, tady můžeme dát prestiž, kapacita skladů, to zrovna jako úplně nepotřebuju. Jo, a tady bychom si mohli zvednout průmysl. No, přes tohle oni by se neměli dostat, i když jsou jakože rozbití, tak teoreticky by neměli. Jenomže i tak já to potřebuju úplně tak jako rozsekat. Počkat moment. Diplomacie. Tung Sukan. Já bych jako s váma docela vyjednával. Tak nic. Nevím, proč já s váma nemůžu jednat o tom vazalství. Nebo teda, jakože byste se na to vykašlali a šli byste po svých někdejších pánech, jo. Dobrá, tady máme hromadu nepřátel, to potřebujeme kuchnout. Tady. Ještě 3 města, 4.
Kde to budeme sledovat? Kde se to asi jako nejvíc může podělat, teoreticky? Dobré, vypadá to, že možná vzali nějaké jednotky. No tak ne. Dobře. Stáhnout se. Tak, už se nemůžeme stáhnout. Borci jdou těžce po nás, jenže mají rozbité generály, to mi neříkej, že to jako nedáme, tohle to. Těsná porážka, ani náhodou, jdeme to vybojovat. Počkat, jdeme to vybojovat, máme na to čas, no jako jo, ale uděláme, tohle je poslední věc, co dneska zrobíme. To zase bude dlouhý díl. No ale po Hearthstoneu, který měl hodinu 20, tak ještě když jsem to sestříhal o 15 minut. Tak je to relativně cajk, každopádně, my jsme teďko defenzivní, to znamená, my se stáhneme a necháme je přijít k nám. Budeme mít věžky, budeme mít spajky, budeme mít pajky, budeme mít generály, tady to musíme rozmlátit. Už jsme jednou porazili, tohle z toho vojsko je rozsekané jako blázen a to druhé zase není tak velké. Tady těch jednotek je úplně pár, to musíme vyhladit, to jako bude úplně strašné. OK, takže vy jdete odsát, jo? A já si myslím, že já to zakempím někde tady takto, hej. Tady možná ani ne, tam možná ani nepotřebuju ty, počkat. Tohle mi bude hlídat křídlo. Tady to máme pokryté, tady vy budete střílet na ty full jednotky, protože nebudete jako plýtvat munici na ty rozsekané, ani náhodou. Ne, to nejsou oni, to jsou oni. Počkáte, kdo tady zůstal, kde? Aha. Vy. Tak. Tady uvidíme, co vymyslíme. Každopádně generálové, ty jdeš sem, budeš to tady podporovat morálně. A vy dva, vy dorazíte tady ty chvatající chlapáky. Zahájit bitvu, tak. Tak. Jo, tady tyhle si potom zvládneme, když tak otočit. Nice. Tak co, chlapci? Jdete do zóny smrti? No pojď, pojď, jako, myslíš si, že něco uděláš? Neuděláš vůbec nic. Neuděláš vůbec nic, tady prostě vychcípáš. Ani nevíš, hele. Ani nevíš.
Jdete dopředu, nebo se budete stát? V klidu, já si tam na vás naběhnu. Já vás donutím zaútočit. Nemyslete si, že jako ne. Už umřel? Yes. Tak zdrhneme, hele. To vůbec jako nehrozí. Tak, tady si říkají sice tohle. Ale je jim to platné jak mrtvému zimní, prostě tady. Takže oni se sem dostanou. No, hlavně se nesmíme nechat to, zlikvidovat těma kopiníkama. No, tady je hromada jízdy, tady s tím potřebujeme co dělat. To ani všecku jízdu mají tady na téhle straně. To znamená, přidáme sem něco. Tak. Jakože nedali jsme to bez ztráty, to jako vlastně no. Nedali jsme to bez ztráty. Tak, práskni to sem. Dobré. Potřebujeme vzít a potřebujeme se seřadit takhle. No. Střelci zatracení, kruci. Pojď to vykajtit, vykajtíme to tady jedním tím. Máme nějaký velký dostřel, kucí. Oni mají nějaký velký dostřel. Tak. Takhle. Připravte
Tak. Charge. To musíme pořešit. OK, tady to musíme zlikvidovat, tak jak to tady vypadá, dobře. Pojďte zpátky. Máme tady jednu jízdu, já se potřebuji dostat na ty jejich střelce. Protože jinak mi to tady udělá strašný bordel. Jakože fakt strašný bordel. Budeš dávat buffy? Moment. Jasně, tyhle zdrhaj. Sejměte kušníky, protože to máme jako docela problém. Vy naběhněte sem, vy... Po nich, vy po nich. Tady to nevypadá vůbec dobře. Aha, jim se přepne. Jasně. Tak, jdem. Kde jsou ti generálové jejich? Dobrý, kušníky, to tady snad zlikvidujem. Dobrý, střelce jsme jim snad sejmuli. Tady vypadá. Tak to tady vypadá dobře, to tady vypadá, masakrujeme to tady, generál. Nemáme generála, kde máme nějakého toho. Tady a tady. Tam se musíš dostat, chlapče. No. Hej. Dobrý, jak to vypadá tady? Tady kopinicí zabrali, co potřebujeme. Nice. Borci jedou. Naberte to sem a ty naběhni tady na ně, protože tam potřebujeme jako... Tyhle si se můžou vrátit, takže s nimi něco udělej. Tady máme jízdu. Palte sem. Nice. Tady ti jsou down. Tady proč se neřezejte se, kašlete na to. Neřezejte se hlavně úplně zbytečně. Duel? Ale jo, proč ne? Možná to nedáme. Ale to nám neznamená, že se to nemusíme pokusit. Já myslím, že totiž každý ten duel, ne? Nějak jako buffuje ty předchozí. Tak, výborně. Zkuzo, prosím tě, dohnat. Tady máme toto. Tady máme toto, bacha na ty bodáky. Hele jo, dějte se, jak to sekáme. Dost dobrý, musím říct. To je jediné, co se drží, ne? Ještě ne, jo. Jediné, co se drží. Pokud tohle to vyhrajeme, tak zlikvidujeme dvě armády, budeme se moct stáhnout. Hlavně doplnit. A já doufám, že toho vazala to... Jo, prostě větší zbraň vítězí, to říkám furt. Kruci, no jenže to je jako docela těsný. Tak
To je napínavé jak guma u trenýrek. Yes! Yes, dal to. Výborně. OK, OK. Ukončíme bitvu. Místo porážky máme další vítězství, což je super. Tady jich moc nezůstalo. Co půjde, tak popravíme. Co půjde, tak navrbujeme do našich řad. Potřebujeme doplnit stavy. A možná si předěláme pěchotu na něco elitnějšího, ale... Ale no, jako... S těma financema to teď není úplně ideální. Každopádně snad... Nám prachy vložené do nepřátelských vazalů dost pomůžou. Jo, ti jsou down prostě, tady tihle ti jsou taky rozkrájení. Nic cenného k ukradnutí, no to je jedno, jako stejně tě popravím. Tak. Mrkej na to. Doplníme si stavy. My se teď stáhli, tady jasně, tady jdou po mně, tady je pořád ještě pořád tady mají jednu armádu, jako. Minimálně, a tady jich je hromada, tady to jakože, no to nemusíme, tady nemusíme dělat blbostě. Potřebujeme sem dostat druhé vojsko, abychom to zvládli. Protože tady borec už má i nějaké ty eliťáky. Má nějaké ty elitní kopíníky, elitní střelce, tady ta bitva by byla hodně jako velký masakr. Otázka je, kolik těch armád mají takových, že? Jestli jenom jednu, nebo 50. No jasně, borec mě tady napadne, jaj. Takže veškeré zastrašování, co jsem dostal a tak, tak je prostě minus. V podstatě nic z toho nemáme. Jo, tady jsou samozřejmě další armády, jasně. Tak. Postava zemřela? Jak se jí to povedlo? Kruci. No, ale nemáme prachy. Takže nám zemřel ten. Nám zemřel generál. To je velice milé. To je paradička, jako. Přirozená smrt, 270, no jako... Je to super, ale hlavně mi zajímalo, proč mám teď jako takovéhle brutální... Proč mám teď takovéhle jako brutální ty postihy na prachy? Tady musíme zaútočit, tady se budeme řezat. Tady jako tohle můžeme zabrat, ale nevím, jestli s tím zvládneme doplnit ztráty. Takhle budu muset propustit armádu, jako jestli to nedopadne. Obsadit. Doplňování ztrát. Tři tahy, jo. A.
OK, no. Tak budeme migrovat v konvojích. Každopádně 4000 minus je docela problém. S tím budeme muset něco udělat. Nevím, jestli nám... No ne, obchod nám funguje. Dobrá, no. Takže co s tímhle? Tady tato ta armáda je schopná tady nám tohle... Je schopná dostat se přes to město? Není. Je schopná to město dobít? To už je jako docela jiná otázka, no. Ale já si myslím, že na to kašlem a vyrazíme hrdině vpřed. Tam se dostaneme stejně za 3 tahy, takže půjdeme sem. Tady se uvidí, jak to bude. Tady můžeme dorazit vás. A tady jim přijdou tihle sti na pomoc. Asi. Takže nás tady v příště čeká jako brutální bitva. A nevím proč jsme ztratili teďko příjem 5000 v podstatě za tah. To mi tak jako hlava nebere úplně. Jestli za ty bonusy, co jsme měli, nebo co. Tady nás čeká bitva, tam nás čeká bitva, no bude se to řezat pěkně. A pokud to nějak nevymyslíme, tak budeme muset zredukovat armádu, protože... Jo, já už jasně, my máme... Chápu, my máme zastrašování totálně minus, protože nám umřel jako vladař. Aha, tak to už dává smysl. No nic, každopádně dneska všechno. Díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.